Takže play play, dobrý den, zdraví vás tady Michal Křenek z Itálie, z Ivrea. A nedávno jsem měl tu čest shlednout film Adriano Olivetti. Byl to vynálezce psacího stroje. A vlastně tenhle psací stroj vznikl tady v Itálii, v téhle firmě Olivetti. Jo, je za mnou, jo. Chci vám tady něco k tomuto říct, protože ten film se částečně točil i v Liberci, kterém já mám prostě velký vztah vzhledem k ještěru a k mému určitému plánu osobnímu vytvořit tam rekord ve výstupech. A zrovna v tom filmu hrála i jedna osoba, kterou mám velice rád, kočička, ona ví, o koho jde. Kočička, mňauky, mňauky. A prostě celkově zajímavá věc, jo. Tenhle film jsem koupil na DVDčku tady, jak se natočil, a vlastně byl jenom momentálně, teď se točím video jenom v italštině, že jsme ho sledovali prostě u kočičky doma, a tak jsem se snažil trošku překládat, a vlastně u toho filmu jsem pochopil, co Adriano Olivetti vlastně byl za člověka, jo. Já jsem si myslel, že to byl nějaký tuctový prostě boreček, který prostě vymyslel psací stroj, dobře, jo, prostě drtil lidi a tak dále, jo. Takzvaně zedrat z kůže, jak se to dneska docela jako používá docela všude. A vlastně on vytvořil firmu, tady je za mnou prostě část, jo, je to opravdu velice, velice dlouhá, dlouhá špagetka prostě, jo, různých budov a pokračuje dál a dál. A vlastně byl to člověk ve stylu našeho Tomáše Bati, který vlastně preferoval proškolení lidí tím, že si prošli celý cyklus, jo. V tom filmu je prostě vidět hodně, jak byl opravdu lidský ten člověk. Bylo tam opravdu hodně vidět, jak pomáhal lidem. A jak taky kolikrát třeba někteří takový ti rádoby v uvozovkách kamarádi, kteří se na nás nabalují pořád, tak jak prostě pak ho třeba jakoby podvedli a tak, jo. Takže fakt zajímavá věcička. A já tady fakt chci zdůraznit, jo, že psací stroj byl vymyslen vlastně tady a neví se to moc, jo, v Itálii, Vivra, jo, firma Olivetti. A já, jelikož můj sen, opravdu životní sen, je vytvořit svoji firmu, ale trošku jinak, víceméně ten můj celý záměr je jako návrat k přírodě a vlastně chci to udělat na ještědu přes určité výstupy na ještěd, kde vlastně chci lidem ukázat, jak vlastně přes návrat k přírodě se můžeme vlastně znovu objevit, jo? Protože jsme tak zabalení dneska těma informacema, já tady stojím u cesty, jo, jenom schválně vám ukážu, a kolik prostě jezdí aut a kamionů, jo, jako neuvěřitelný provoz prostě, jo, spousta, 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 jo, a vlastně lidi se pořád někde tlačí, honí, já jsem před časem prodal auto, nechci ho prostě, pokud nemusím pracovně, a vlastně to, co já chci, tak vlastně navázat na tyhle velké, velké prostě lidi, ale ne, že bych vymyslel nějaký vynález, ale opravdu návrat k přírodě, a vlastně na ještědu propagovat do budoucna právě takový ten lištější přístup a vlastně určitou změnu v nás, jo, protože máme určité nastavení, které nám třeba už nemusí vyhovovat. Jo, já jsem taky řešil v životě spoustu věcí, já jsem to měl hodně hozené přes různé výčitky, jo, byl jsem vždycky takový prostě člověk vynožený zpěv, jo, fakt jako hodně se radovat a ono pak člověk třeba někomu může kolem ublížit a pak ho to třeba mrzí a tak, jo. A fakt jsem testoval různé postupy, jo, meditace, jo, všechno možné, osobnostní rozvoj a všechny tyhle prostě věci úplně super od různých lidí, hypnózy, jo. A vlastně jsem došel opravdu k té přírodě, jo, že stačí prostě mnohdy chodit často do přírody a vlastně si můžete čistit spoustu prostě různých věcí v sobě, jo, a být sám se sebou, jo. Takže to je taková moje prostě idea. A teď tento Adriano Olivetti mě opravdu velmi, velmi namotivoval a ten film, protože tam jsem prostě pochopil, že to jde, jo. Teďkom třeba v téhle době, to se dřív asi tak úplně až neřešilo a teď se řeší třeba tlak na čas.
A jsou různé metody, jako třeba Silva metoda od Dragana Vujoviče, jo, co tady mám prostě na banneru, jo, vítězná mysl, kde vlastně se učíte relaxační metody, jo. Jako lidi dřív asi nebyli úplně nuceni do těchto věcí, protože bylo asi víc času na všechno, jo. Dneska prostě není. Neznám ze svého okolí vlastně nikoho, kdo by úplně jako byl super happy s tím, že všechno mu funguje a nemusel nic dělat, jo. Jako i ty automatické věci se musí ošefovat a prostě aby věci fungovaly, jo. Takže je to, co bych já chtěl vlastně navázat třeba trošičku v tom stylu na toho Tomáše Baťu, na tady Adriana Olivettiho a různé takové lidi, kteří vlastně spíš jeli humánně, jo. A tady vlastně Olivetti prostě vytvořil fabriku, vytvořil vlastně město, jo, stejně jak Tomáš Baťa, jo. A vytvořil to pro lidi, jo. Bohužel dneska je to všechno mrtvé, jo. Opravdu Čína a tak dále, všechno válcuje. Mě tady sledují nějací lidi. Takže to je ta moje idea. Takže třeba můj sen je opravdu vytvořit sám svoji vlastní firmu na podporu zdraví přes přírodu, přes obyčejné chození do kopce, které může znít jako legračně, jo, ale třeba speciálně ještě má určitou magickou moc, ten kopec, kde vlastně člověk může přicházet na různé svoje vnitřní světy a řešit si prostě fakt hodně věcí v sobě. Jo. Takže mějte se naprosto krásně a určitě si budete mít možnost, mrkněte na film Olivetti, stojí fakt za to, jo, kde vlastně je celý jeho postup, jak to dělal, ta jeho lidskost a taky, co mě tam zaujalo hodně, právě někteří ti lidi, co se nabalují kolem a vlastně pak někteří odpadají, někteří dokonce třeba můžou nás podvést a prostě takový ty storie, jo, vlastně ten celý celý ten proces vlastně toho flow, který všichni žijeme, jo, jako jo. Takže fakt zajímavé a poučné. Mějte se krásně a zdraví vás Michal Křenek tady z Itálie. Jo, tady zrovna jsem si koupil voče, plavoče, hlas, jo, překladu, vlastně, co se děje v Itálii a fakt jsem nekoupil noviny asi 10 let. A nechápu, jako jo, co vlastně někoho baví třeba číst, vlastně drbár na jo, druhých lidí, podle mě obrovská ztráta času, jo. A jakoby tady zrovna taky rozebírají toho Olivettiho nějakou kauzu, ani, vůbec to ani nečtu, protože prostě pro mě jsou to blbosti, Olivetti byl prostě pro mě extrémně zajímavý člověk a tak to prostě pro mě vždycky bude. Mějte se krásně, vás cokoliv zajímalo, jak třeba z této oblasti, jo, vynálezce psacích strojů, tak z oblasti třeba i mého nápadu na ještěru, návratu k přírodě, tak se určitě obraťte, budu moc rád. Se krásně, tady vás Michal Křenek, ahoj.